Jo, to jsem si zase naběh, já blbec. Ty krásu, co se děláš? Mám čtyři kalhoty. Vlastně tráva a nikdo není ale. Tu prdele, jsem se málem posral teď. Kurně drát. Nějakou pořádku. Pardeli. Co? Co? Odkud? Kdo? Kdo po mně pálil? Nebo to nebylo po mně? Takže to se nedělá. Jo jo, nedělá, nedělá. Po mně nesmí střílet. Já je zabiju. A hele, tady je.
si naběh, viď, ty blbe. No, že ti tak. Sakra. Měl brokovnici, parchant. Kuchol, ne? No to vypadalo, že má něco menšího, ale měl tam nějakou M14, nebo co to bylo. No nevadí, to se stává. Lepší hodina. Pořád nenašli žádnou skupu, ty vole. Ještě hraješ, jo? No. Ještě hraješ. Hraju, no. Tak já si... Já si dám misi. Hej, hej. Já tady už jenom 28, jo. Bude. Teď to bude rychlý. Welcome to PUBG Mobile. We will be taking off soon. Be prepared. Do prčic. Jdeme na to. Už padám. A tamhle padá taky týpek. Tak běž, dělej, maky. Naproti jsem viděl borce hned padat. Nějakou zbraň taky, ale ne, ty vole. Nejenom baťohy, vole. No to si dělají kozy. Tak aspoň, že tu devítku, no, mi dali do ruky teda. Až už nic jiný. Ty nemůže říct.
koukám, jak dva týci tam bojují proti sobě. To je vždycky nejlepší koukat takhle. No a počkám, až se zabijou a to budu tam být. Jaký badam teda? Jsem to vyřádil, koukám. Víš, že jsem ztratil toho týpka mezi barákama. Já jsem spokojen. Sniperku, viď? Můžeme být spokojený. Jsem zvolenou, ale viď? Celou dobu tady stojím a se tam se váš štípek vyleze brdy. Akorát teď potřebuju auto a rychle pryč, vole. To je prostě do zóny. No. To tady nikdo musím dát. To je zatímce. Pobíhá to tady, kde byl. Pátala. Jsem 14 jenom. Jsem bez optiky, kámo. Já jsem to, ale bez optiky. Takže je míš k těmu. To je dost takový kus, jo.
slovo. Mám slovo. Prvý, na to ne. Kde je? A záseky, tyjo. Mám to za rubo, ale jaký způsobem, kámo? Prostě mi ti nikdy nestalo takové. Já bych to nepotřebuji, ne? Vyhráš, vej? Jo jo. Takže bych si stihnul dojít na cigáro? Na co? Na cigáro. Jo. Já to mám hodně tady, ne? Jo jo.
Jo, jo. Ještě hraješ, jo? Jo, ještě jo. No, týpek jsem naběh, viď, a koukal jako splašený na mě a pak zjistil, že tam vlastně sedím s brokovnicí v ruce. Zkrácenou. No, stih akorát tak namířit, to bylo jediný. No. Jak se podíval, ne úplně. Jo. Je, co děje? Luk. A je tady ještě jeden. On si myslel, že ho neslyším, ale já ho slyšel. A druhý je dole. On si myslel, že se bude zajímat o tu střelbu, víš. Oni byli spolu ty parchanti, protože on sem naběh nahoru a koukal přesně do toho rohu, kde jsem byl před chvílí. Sráč jeden dole. Jenže já už jsem v tom rohu nebyl, že jo, já už byl naproti. Slyšel jsem tu střelbičku, ale někde, člověče. Někdo střílel po autě. Jo, tamhle, hele, už ho vidím. Počkej, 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 počkej. Ne, ta byla vedle, ta byla vedle. Tak to je špatný, ale. On neví teďka, odkud to šlo. A má jí. Jo. No, ještě furt žiju. Teď jsem přijelo auto. Tam je všechno.
No totiž, když najdeš tu malou zkrácenou brokovnici, No. no, tu klasickou dvojku, jakoby, tak ta se dá použít místo ruční zbraně, víš, malý. Tak to. Jo. Takže To mi máš, nevím. no, proto ti to říkám, takže máš dvě velký, větě do toho tady to. Ideální věc do baráku prostě. Takže něco rychlopálního, nějaký smyslu a taky bloku. Přesně tak. Jo, už je zase 11:30, no to si děláte prdel. Tak si to věc. Devět lidí naživo. Rád, já ti věřím.
Začíná. Ta masakr, jo? Šest lidí. Hejkal jako jí koupil, vole. Tak to bude dobrý teď. To tam rekvěděl, co asi ten. Granát, parchanta. Pátý. Měl lepší pozici jak já, no, hajzla. Byl za kamenem a já už tam neměl za co se skovat, viď. Takže to nebylo dobrý. Dáme ještě jednu v rychlosti a pak už na to prdím, čověče, tyhle. Takových hodin, ty vole, jak na kostele zase. Končíš, jo, dneska. No, ještě jednu dám v rychlosti, ale... Pak už na to prdím, víš? Jo. Tak jsem zvědavý. Mohlo by mi to dneska jít trochu líp než včera, ne? No tak ono to nešlo špatně včera, jako to nebylo, že by to... Jo, ale to je aspoň 3 kily. 3-4 aspoň. To přijde, neboj. Welcome to PUBG Mobile. Jednou se to stát musí, že?
Ty jsi tam? No. 12 ještě. Čekáme v tom, v lobby. We will be taking off soon. Be prepared. Pan skáče na školu. Tak. A skákej. Už jsi vyskočil? Ještě ne. Čekám na tebe. Na školu nebo rozhod? To je jedno. Teď. Lásky, když nám to. Někdo to střílí? Ten? Já to nebyl. Já taky ne. Mám uzinu a MPčko. Ano, to by to chtěl rozkyt. Jak se na tom? Mám brokovnici. A M24, snajperku. Ty u mě, jo, tady. Pořád tam. Jo? No, u tebe 69 metrů od tebe, no. Tady někoho mám, hele. Jde ti dozad, jo? Zase na to. Vidím ho, vidím ho, vidím ho. Viděl jsem ho tam pobíhat. To po mě, jo. To jsi měl vidět teď, ale. Mě zajímalo, jak mě teď zabil, ale. To nepochopil, ty jo. Vyběhne po schodech, já do něj valím. Vysypal jsem neviditelný zásobník. Jo.
Ontíku, ticho. Já tam teďko na ně jdu. Jeden ještě dostal, no, ale ten druhý už mě zase dostal a ono stih zvednout, vole. To spadalo. Ach jo. Musíš se vždycky zašít někam do rohu, to je nejlepší. No, já jsem byl zašitej v rohu, ale já jsem do ní fakt nakropil zásobník, to. To UMPčka. A nepochopil jsem prostě dvě rány a šel jsem dělo. No, tak měl silnou zbraň, veď. Dáme ještě jednu, dělej. Start. Jo. Vole, koukám, že oni tady připravili jako další hry, koukal jsi na to? Já nekoukal, jaký další hry? No v tom Tencent, jak máš to jakoby přihlášení, že jo, ty tvoje hry a pak Game Center, tak tam je nějaký Arena of Valor, Honkai Impact 3, Mobile Legends, Yul Gang Mobile, Idle Heroes, Lords Mobile, Clash of Kings, Clash of Clans. To je jedno, kam chceš? Ty vole. Já to vidím. Ještě, že nemám zaplout kameru. U toho streamu, ty pičo, to by byl mazec, ty vole. Kdyby tam viděli, jak manželka přijede, ty vole, s tím. Žuvu mi dá na střechu, ne? Opojuj se na něj. Ty vole. No, tady už běhá týpek dole, ty vole. No, já budu zase tu mrtvý. On tě boxuje, tak běž hodněj pryč. Běž hodněj pryč. Tak šel hodně pryč. Tak šel pryč. On tě zabil, jo? Jo. On je tam u tebe někde, viď? Jo. Jdu tam na ně. Jeden z mě boxuje, další tam naproti mě běžel s pistolí, hele. Tam. Jo. Za tebou. Ty vole, no vidíš to? Já jsem měl ten samý problém s tím. Mám to záda. Tohle, bych mu je dal dvě brokovice. Ne. Já si nesmrtel nej, nebo co? Důležitý je, že dostali, ne? No, tam je tak. Tě prdel, ty jo. Máš někoho zvládat? A nevím, možná jo.
Tam nahoře na baráku, vidíš ho? Jo, vidím ho tam. Já někoho slyšel někde teď. Uj, uj, uj. A už jich bylo moc. No. To nevadí. Ale pěkně zahraný, pěkně. Ale hodně jsem jich vzal sebou. To je hlavní. Já to říkám furt, dejte mi do ruky brokovnici a je to vyřešený. Tady na tu krátkou vzdálenost je to fakt bombastická desa brokovnice. Ale fakt je lepší ta malá, jak jsem ti říkal, ta dvouhlavňovka zkrácená. Ale já jsem ještě nepotkal, nebo možná jo, ale to nevzal jsem si. Dej tam ready. Dáme ještě jednu a pak na to sedu už. Onte, ty jsi se odpojil. Ne, jsem Selek. No, dobrý. Ne, já jsem na teď náčí. Já jsem na tým stejně se tak... Tak budeme dneska. No vlastně no. Se stává. Musím se to na tebe, když to chcem. Já jsem říkal, já tady mi teďko zaplou kameru. Na tom streamu, tak se doma všichni posedou. Proč? Co jsi dělal? Já nic. Manželka sem přiveze ty vole, co má malá, tu Tatru, víš jak bejvali no. Dřív. Tak přivezla tu Tatru, jo. A přivezla jí plnou jakoby dárků pro ty děti tam u nich v tom krasobruslařském tom, viď, prostě oddíle. A říká, veselý Vánoce, říkám, ty jsi blbá, ty vole. Říkám, já fakt mít tady prostě to, ty vole, říkám, tak je víme týno. První tvé sledovatá kráva. We will be taking off soon. Be prepared. Někam to švihni, dítě to jedno. To je jedno, kde můžem být. Tak jdeme. Ach jo. Je tam sám odkáky, jak to to vidí.
Ty král. Tam zase někdo pálí po tobě. Ne, já jsem si zapíšte. Hlavně se pryč. Ale já mám náboje. To první. Tak druhý tohle vůbec tohle nemám život. To mi se nikdo. Mám tady v baráku pítel. Tyhle, co to bylo venku? To vybouchlo. No. Což je tam máš v baráku? Tady by měl být týpek. Někde. Je tady. Venku jsem jednoho sundal. No dobrý, já jsem našel druhý. Jsi ho dodělal, jo? No. Pěstí jsem ho dodělal. To je to nebudu. Vyklad nábojema. Ale tady... Tady venku leží ten druhý. Jestli se chceš do něj podívat. Ej, to jsi střílel ty. Já, no. Táhnu na takhle. Jo. Hele, koupu mě. Mm-hmm. Tyhle, ty jsi mu dal na prdel, tyhle. Chudák. Přece nebudu čekat, až on zabije mě, ne? Tak, já jsem musím někam zalít a dát se dohromady. Jo jo, běž, běž. To patr náhodou. Já už jsem vyřešil, proč mi to střílelo včera. Jo, jak to? Protože jak jsem si hrál s nastavením ovládání, jo. Tak jsem to přepnul na dvojkový to nastavení. A to vždycky, když jsem normálně jakoby vycházel z menu nebo z mapy nebo takhle, tak to samo od sebe začalo střílet. Tak to je taky dobrý, no. To byl Windows. Tady nahoře jsi ty baráky prošel všechny? Jo jo. Tady jsou u mě vesty a takovýhle. A tu už mám jednu. Holografiky a takový. Jo. Já mám na tom co tam mám dvojkou stoupu mám. Já mám tady jsou. A mám tady týpka v baráku vedle. Jo, tamhle přes silnici běží k tobě dva, hele. Jo, to mi říkáš, že taky do vínku. A ten mi sem švihne granáta. Ještě, že mám jednoho. Jo, ale já mám jednoho tady, jednoho tam a dva za prdelí. Taky není dobrý. Celá super. A že mi to stálo tebe tři života, ale. Ale žiješ, ne? Takže někde je tu ten druhý. A kde je ten druhý? On mi sem hodil granát, zkouší to. Tak, a já nemám náboje, kámo. Debilně, hochu, to si neviděl. Dali tě? Jo. Ale takhle debilně, protože oni se mi...
Oni se mi jakoby lagli do sebe, víš. Ten jeden byl zraněný. Já jsem přebil tu brokovnici, chtěl jsem ho dodělat, ten druhý akorát naběh jakoby do něj, ne? No tak... Já nic neudělám, to já nemám žádný život. No, hlavně sedíš úplně debilně. Buď si měl celou dobu mířit na ty dveře, aby ti tam nikdo neprošel za ten roh. Po brokovnici by mě napálen, tak. A nebo to, no, že on jí může mít taky, víš. Ale já nic neudělám s tím letním životem, mi stačí škrábnout a nemám ani vrtky. A brokovnici nestihne ani pred kolikrát. Červená zóna, Arizona. To je jenom, že se objevuje někde na mapě. No, ale kdyby byla tady, tak by to byla bomba. To by bylo na městě. Na co si člověče tak dlouho čekal, ty vole? Nic. Jsem generovaný. Dole jsem slyšel kroky, bacha na to. Ne. Zásadní chyba Onte. Tady u těch schodů, co jsou tady ty dvojitý, nikdy takhle neseď. Radši zalez vždycky vedle a seď vedle. Tady seš pak strašně vidět, tak je to z toho třetího pohledu. Tak on se dole zastaví a rozhlídne se a seš tam vidět jako hovado. Ty schody jsou úplně na hovno tady udělaný, no. Tady ty. Já čekal to, že vidíš, že mám brokovnici, že to nebude riskovat, víš co? To mám právě riskne, protože víš, že toho nezabiješ na ránu potom. Nevadí. Brokovnici do hlavy? No. On měl tu helmu dobrou už. On měl dvojkou helmu. Brokovnici já s dvojkou helmu, no, dvojkou helmu jsem dá. Ne, ale dík za hru. A měj se. Jo. Já díky za hru, měj se. Dobrou. Zítra. Čus.